Ty práska radši. Nemáš, viď? Hej, ty k ten buzerám. To co chceš, mrtko? Co chceš, piču bílá? Na tebe mám dneska takový nervy, tak. Já jsem Aleš. No ty Aleš. A mě chceš tady se seznámit? A nebo tady? Ukážu ti piču, more. Ale co za to? No tu kameru ne, ty pičo jedna. Co by si asi chtěl za 5000? Piču dostaneš. Víš, nedostaneš. Tu tvoji? No tu moji ne. Tak dej peníze na ruku. Za co? Za tohle. Joj, dneska se koupala.